tě ve zlatém kartopádu. Já jsem hračníš, jsem kartář, jsem tady s váma už 5 let na YouTube a vykládám karty asi od roku 2007 jako profesionálně. No a dneska jsem tady proto, abych se podíval na energie nadcházejícího týdne, přičemž zlatý kartopád, stejně jako všechny pořady na mém YouTube, jsou teď nadčasové, takže kdykoliv klikneš, ono ti to sedne. Není to náhoda. Tak. A já už si tady zamíchám karty. Míchám padlé anděla. Všechny ty karty, které tu dnes vykládám, jsou můj výtvor, dají se zakoupit na ten Gamecrafter, takže pokud někdo chce, může si objednat, jenom počítejte s tím, že z USA to teď trvá 3 měsíce, než to dojde. Tak, Benjamin. Benjamin. To je práce. To jsou pracovní vztahy. To jsou teď touhy potom být někde daleko, hodně v dalekých krajích. Je v tom hodně takové jako pracovní morálky, umění skrývat skutečné záměry. Je v tom i pocit, že druzí mají skryté záměry. A když to přetáhnu do roviny osobních vztahů, mám pocit, že ti druzí nosí masky a nevím, jak jim je strhnout. A říkám si, je to můj úkol. Je můj úkol strhávat jejich masky. A přičemž já v tom necítím, jako že byste chtěli toho druhého demaskovat. To ne. Já tam cítím jako vaši velkou, hlubokou vnitřní touhu potom, být s tím druhým spojený jako ze srdce do srdce. A nejde to. A to, proč to nejde, a nám říká Benjamin. Benjamin říká, že je to dáno rodinou, do které se ten člověk narodil. Je to dáno výchovou a tradicí té rodiny. A není to karmou, ale tradicí té rodiny. A to se nemění. A nezmění, i kdybyste se rozkrájeli. A stejně tak, v těch pracovních vztazích to bude podobně. Budete si říkat, proč v té práci je to takový nebo makový? Proč se to nezmění? Proč tam všichni hrajou hry? Proč se o něco každý tam tak snaží? Bude to tradice té firmy a bude to vyžadovat duch té firmy? Nebude možné s tím nic duchovně udělat? Není v tom karma, je to v nastavení toho ducha té firmy. Tak to je, tak to funguje a nejde to pročistit. Já tam můžu být, anebo můžu odejít. Buď v tom jsem, a je to OK, a s tím se nějak porovnám a získám tam zkušenosti, a pak se nadechnu a odejdu, nebo se tam usoužím, když budu vnitřně bojovat s tím, jak to je. Chodí mi tam hodně hierarchie. Podřízený, nadřízený, kdo kam patří. Jo. V té rodině úcta k matce, úcta k otci. A nebo naopak, tam může být, že rodiče až příliš glorifikují své děti, až příliš úcty jim dávají. Je jedno, o jaký model jde. Jde o to, že Benjamin tenhle týden, to jako, nechci říct, že do toho šťourne, on vlastně jenom ukáže, co se nezmění. A co zůstane stejné. Ukáže se vám, s čím bojujete a s čím budete nadále bojovat, pokud to neakceptujete. Pokud je to pro vás neakceptovatelné, bude to představovat nutnost změny ve vašem postoji a třeba v tom rozejít se, rozloučit se, dát výpověď, změnit. Agenturu mi chodí třeba. Jo? No. Tak to je Benjamin. A pak ještě jsou tam ty touhy po těch dalekých krajích, kde by se mi mohlo vést lépe, což mi tady přijde
chyták, pokud v tom nehraje roli vaše osobní svoboda. Jako ve smyslu té garantované svobody demokracie. Jo? Tak. Zlatý kartopád. Zlatý kartopád. Ještě mi tam chodí nějaká uniformita. Jako má někdo problém s uniformou, kterou musí nosit? Pak to asi nebude to pravé ořechové. Jako problém začlenit se do nějakého kolektivu, přijmout postavení v té hierarchii a nechtít ho hned honem rychle měnit. Zlatý kartopád, stojíš na zemi, spokoj se s tím, co máš, a nežehrej. Tím si říkáš o větší nedostatek. Děkuj za vše, co máš, více vděčnosti ti neuškodí. Pokora jedná, ego plácá nesmysly. Takže dokážu si představit, nastoupíte do firmy a už byste měli nějaký zlepšovák, co by tam mohlo být jinak. Ego plácá nesmysly. Pokora jedná. Takže já se začlením, začnu se rozkoukávat, začnu se učit, začnu se zorientovávat a začnu jednat. A v případě, že tam jsem dlouho, stojíš na zemi, spokoj se s tím, co máš, a nežehrej. To je jako vlastně varování před kariérismem. Jako může se ti to vymstít. Raz, dva, zvlášť teď, když vidíš tohle video. Tím si říkáš o větší nedostatek. Tím, že si budeš říkat o víc, budeš vyjadřovat nespokojenost. No tak co víš, třeba tě sleduje majitel. A pozoruje si, co říkáš a jak si žehráš a říká si, takovýho tady nechci mít. A nebo změní tvoje pracovní zařazení a budeš jenom koukat. Co teď? Zase budu žehrat? A nebo sklopím hlavu a nasypu si na ní popel? Co bude tvoje rozhodnutí? Tady je vidět jako přemíra ega. Nějaký jednoduchý krok možná by to chtělo. Hvězdného poselství. Tady mi jedna vypadla. Žehnej lidem na cestu. To mi přijde jako dobrý pomocník. Jakože ještě mi chodí, no tak když teda někde nejsem spokojený, když si teda žehrám a dlouho se to nemění, no tak teda já vyrazím na cestu svoji vlastní a těm druhým poděkuju a popřeju jim štěstí. A ne, že na ně budu pak nadávat. A vlastně ta kombinace karet mi ještě říká něco o určité etice. Jo? Jakože tady může být pomlouvání, mi tam chodí. Pak tahle karta může být jako pomůcka pro majitele, pro jednatele, prostě někoho, kdo jednatel ne, majitel, zaměstnavatel zkrátka. Jo, je to pomůcka pro něj, tak pokud máš ve firmě lidi nespokojený, tak jim požehnej na jejich cestu, jako asi bez výčitek. Možná, že si tam teď nějaký zaměstnavatel dělá hlavu z toho, že by někoho měl propustit. Pokud ten člověk tam není spokojený, pokud je kariéristický, pokud nestojí nohama na zemi, tak asi tam už nebude takovým přínosem pro celý ten ekosystém. A nevím, proč mě to tady jakoby vede k tomu dívat se na to očima toho zaměstnavatele. Já sám jsem nikdy zaměstnance neměl, takže já jakoby tuhle zkušenost nemám. Ale ty karty jako kdyby ještě mi chodí, poukazují na nějaký sociální rozdíly. A že si tu někdo může něco jako vynucovat skrz ten sociální rozdíl, ale nestojí nohama na zemi. Protože děkuj za vše, co máš, více vděčnosti nikdy neuškodí. Já si pamatuju na svoje první přidání jako platu, jo, o který jsem si řekl až po roce nějaký jako dřiny. A takže tyhle karty říkají, tak jako neříkej si,
o přidání hned. A ukaž nejdřív nějaký výsledky. No to je to výklad, jsem vůbec nečekal. No, není na to být OSVČ v určitém slova smyslu. No, možná, že žehráš. Možná, že furt něco kritizuješ na zaměstnavateli. No tak se postav na svoje vlastní. Začni podnikat. Vyzkoušej to. A uvidíš velmi rychle věci z druhé strany. Mně tady prostě ale teď fakt chodí jako velký mamon kolem peněz v těch kartách, jako říkám si o astronomické částky třeba. A pak jako protipol to je někdo, kdo se bojí říct o přidání. Pokud jednáš a pokud cítíš, že v té firmě, místě bys mohl zůstat, kdyby si dostal přidáno, tak si požádej. Ale žádej z pozice klidu, ne z pozice toho mamonu. Teď v téhle době vůbec nedokážu představit si říct o přidání. Jako. Uvidíme, co k tomu řeknou karty, jak nahoře, tak dole. Vyšší moc. Takže to možná nechat na vyšší moci. Zrno a pleva. Je to princip nahoře. A princip nahoře je, co chtějí ze zhora od nás, a od nás chtějí rozdělit zrno od pleva. Takže tady to, jak jsem říkal, vyřazování někoho z pracovního procesu, protože už není přínosem, je asi na místě. Princip dole, vzájemná komunikace a plány a syntéza hledání společné cesty. Takže to není o vynucování si něčeho, je to o hledání společné cesty, jak by něco šlo vyřešit. Vzájemná komunikace a plány. No ale ta vyšší moc, jo? Ta vyšší moc tady hraje roli. Já se ještě jako na to ladím z pozice jakoby své vlastní zkušenosti. Jakoby když jsem byl dlouhou dobu jakoby v nějakém tom poměru, jakože jsem měl nějakého zaměstnavatele, tak tam byla tendence u mě jakoby přetahovat to své pobývání tam. Jako kdyby člověk doufal v zásah vyšší moci, což byl chyták. Takže vlastně jsem se pak musel rozhodnout. Jo, udělat rozhodnutí, odejít. Což jsem udělal. Přičemž zrno a pleva nejde o to posuzování, co je nebo není přínosem. V mém případě to nebyl úkol to posuzovat. Já jsem cítil, že je čas jít dál. Ale ten moment, kdy jsem tam neměl rozhodnuto, tak jsem viděl, co by šlo v té firmě jako vylepšit. Což je, podle Benjamína, chyták. Protože nestojíš na zemi. Protože si žehráš. Protože nejseš spokojený s tím, co máš. Nějakou dobu to vyhovovalo, teď už to nevyhovuje. Možná je čas jít dál. A teď, jako když to říkám, tak mi vlastně chodí, že klíčem tady nemusí být právě to finanční ohodnocení. Klíčem může být to, co já ve skutečnosti chci. Chci tady být? Nebo chci jít na volnou nohu? Nebo chci změnit směr vůbec a nechat se zaměstnat někde jinde. Tak, ještě tu máme karty truflení. Tak se podíváme na to, jak to modifikují. Je trošku zvláštní tady tahat jako v souvislosti, ne jako přímo s truchlením. Máme tady kartu vody. Voda jako očišťující element. Možná jsem hodně jakoby ve svých emocích. Možná
moje energetické centra nejsou jako naplněná energií nebo nejsou vyrovnaná, možná to je všechno tak jako rozháraný, možná bych po práci měl jít si zaplavat, anebo si po práci dát vždycky sprchu, a nebo bych měl v práci víc pít, nebo se spojím víc s elementem vody. Proto, abych stáhnul ze sebe takovou tu hutnou emocionalitu. Protože to, co tady vlastně jako chybí jako v těch kartách, jsou emoce. Vaše emoce, emoce zaměstnavatele. A když to v kartách chybí, tak se ukazuje na to, že toho tam bude přemíra. Že ty emoce prostě tenhle čas vyletí nahoru. A klíč k tomu, abyste je dali jako do pohody, jako abyste se stáhli, jako aby to na vás neleželo, je ve vodě. Může to být i pozorování vodní hladiny. Nemusí to být nutně, že se jdu vykoupat do té vody. Je to spojení se s vodním elementem. Takže bych řekl podle těch karet, že to bude hodně jako energetický náročný boj, kdy se budou jako takhle vaše čakry srážet s čakrama toho druhého. Bude to jako kdybyste si do nich navzájem sahali, bude to jako i nepříjemný mi chodí. Důležitý je uvědomit si, co já chci, zvědomit si to, poděkovat za to, co mám, možná hledat společnou cestu, pokud nenacházím, možná je čas jít dál. Takže je to taková vlastně revize pracovních vztahů. I mi tam chodí, že někoho může zaskočit náhle jako výpověď, i když jako z toho pohledu jenom, že vždycky si myslíme, že nám se to stát nemůže. Že jsme jasně jako přesvědčení, že se to děje těm druhým nám, ne? Takže pozor, pozor na to. Tak takhle. No a já se budu těšit příště. Ahoj.